Takže já vás zdravím, dámy a pánové, na 23. partu hry Lara Croft Tomb Raider Anniversary. Omlouvám se vám, že minulý part to jsem musel ukončit tak debilně, že to skončilo tak blbě, že jsem se s vámi ani nerozloučil nic. Ale prostě nešlo to jinak, už jsem neměl místo, takže asi možná jste to pochopili z toho, co jsem říkal. No a teďka vlastně, naposledy jsem to zkoušel tam skočit a nešlo mi to, že? Takže to bylo té blbost tam jít. No ale kudma ty vole, jinudy tam mám sejít. Já se potřebuji dostat tam, že? Ale jsem tam skakal předtím a nešlo to. Ale jsem měl zase lagy, že jo, na druhou stranu, takže... V podstatě ty by to možná již mělo jít. Že tady nikde jinde to nepůjde. No nic, já to zkusím a když tak... Nevím, tam? To je blbost. Od tam a skočit. To je blbost, no uvidíme, zkusíme to. Ne, jo! Ty vole, halus. Dobré, tak ono, já jsem měl minulé lagy a vůbec jsem to nějak neodhadl asi. Dobré, takže, co teď? No, to je přesně ta paka, ty vole, tam tu paku zvedneme, nebo dáme dolů a budeme muset rychle to stíhat nahoru. Takže já udělám jednu věc teďka, já si to teďka projdu na nečisto, abych věděl, kud má a co a jak. Potom tam skočíme sem. Jo, ono tady ten part bude možná trošku nudnější, takže já se omlouvám za to. Jo, to budu muset, ne, dolů. Kurva, ne! Wow! Ty kokos. Tady ten part bude možná trošku nudnější, možná celý tady ten jeden part, jsem to říkal v minulém partu. Že celý tady ten díl, nebo tady tu část budeme jenom vlastně se dostávat nahoru, jo. Takže potom tady, nesmíme vůbec vylézt nahoru, jinak nás to sejme. Potom sem, tam? A nebo... Jo, asi tady. Ono to potom bude na čas, jo, takže já to teďka procházím, abych fakt věděl kudma. Po případě si pokud najdu nějaké věci, tak víte co. Teďka za sebe, nebo já nevím, já jsem tam neviděl teďka, co tam bylo za mnou. Jo, takže potom sem. Víš, to se zasouvá. Tady. Muset tu. Jo, tam se bude muset dostat, myslím. Nebo tam, teď nevím. To nic. Teďka tady na druhé straně se bude muset spustit. Tu. Asi, předpokládám. Nahoru se nedá dostat, že? Ne. Tady. A dolů. To, ne. Tu. Tu. A tady jsem failoval přesně, to jsem vám říkal už celý Egypt. Mně to nešlo prostě tady, já nevím proč. Tak, to jsem se ještě chytil, ale potom... Já nevím, jsem neviděl, jestli se mám trošku ještě snížit dolů, nebo... A to je blbost, ne? Uvidím, já to vyzkouším. Posunul jsem se o jedno, když tak. Rozloupu se pořádně. Jo, takže to, co mi nešlo, takže už vím jak, akorát se pohnu trošičku níž. Tady už bych to měl vyskakat nahoru potom, akorát si to ještě projdu, ať potom nejsem nervózní, že nevím co dělat. No takže potom tam, nahoru. Počkej, otoč se, já to chci vidět, co tam je. Jo, už jestli tady vidíte, teďka nemám míšku, tak vám to nemůžu ukázat, ale tam je takový zlatý... Takové něco zlatého a to bude vysunuté a my se musíme dostat tam někde teda. Ty dveře nebo něco tam prostě bude. Tak počkej, já si tam ještě podívám teda. Počkej, teďka jak? Teďka nahoru, tady půjdu. Tady to bude muset být rychlovka asi. Tak. Aha, ne, vlastně tam ani nemusím. Jo, takže... Tam se dá jít, ale... Tam budu muset jít potom ke konci stejně tak jako tak.
Jo, takže... Tam je lékárna. Počkej, tak já to projdu tu. Nakonec teda ještě co tu je. Ona tady je možná nějaká další... možnost kam jít a najdem další symbol, jo. Ale víte co, já když už teda jsem se do toho pustil a už teďka si to pamatuju, teď jakože. Tak uděláme jednu věc a já se pokusím teda nejdřív otevřít ty dveře, až potom se vydáme tam, protože teďka to mám v hlavě trošku. Jo, takže já to teďka stopnu, tomu nebudu vám ukazovat, jak půjdu dolů. To zbytečně, abych nenahrával, a potom až budeme tam u té paky, tak začne právě to pravé rodeo, vole, potom to budeme muset jít na čas teda, takže... Takže zatím. Tak lidi, jsem tady. No, teďka jste si asi všimli, že mám zase jiný hlas, možná, možná ne, já nevím, asi jo, ale spíš. No, každopádně přešel jsem teďka na jiný komp a od té chvíle, co jsem to teďka střihl, jsem nenahrával asi týden. Takže zase takový střih, vám to vůbec nepřijde, ale zase já jsem týden ty vole nenahrával nic, absolutně, jsem neměl čas. Takže já jsem dával na YouTube videa opravdu hodně špatným způsobem. Takže to bylo, myslím, jedno video co 3 dny nebo tak nějak to tam bylo, no prostě, já nevím, jestli to ještě se zlepší nebo to bude to dál takto, no nevím. Jo, takže prostě, fakt omlouvám se za to a týden jsem nemohl nahrávat nic ani Laru, takže jsem měl jenom ten kosíček předtočený. No jinak, abych se vrátil k tomu, co teďka děláme, spustili jsme paku, já teďka nevím vůbec, co jsem mluvil tam předtím. A to je celkem směšné, protože vy se na to můžete podívat a... vy jste se na to teďka dívali. Já jsem tam něco říkal, ale teďka vůbec nevím absolutně co. No, každopádně víte, že to je na čas teďka. Jo. Já jsem si to zkoušel už, abych nefailoval a... zjistil jsem pár věcí, že se vůbec nemusíme rozhoupávat. Jo, stačí prostě... Teďka jsem zvědavý, jestli se mi to povede. A ty vole, nevím. Jaj! Ne, nepovede. No. Takže takhle to udělat nemáte, jo? Takže já to zkusím ještě jednou naposledy, fakt přísám, že jestli se mi to nepovede už teďka, tak to tam budu vystřihovat. Vystřihovat. Takže, ještě jednou. Já jsem stejně se ani nesoustředil, protože jsem chtěl říct strašně hodně věcí. Možná teďka budu mlčet a se pak jenom soustředím na to, abych to udělal, jo, takže... Takže tak. Jak možná, možná si je lepší grafika, možná, jo, všechno bude lepší, nevím teďka, jak to bude se zvukem, protože ten jsem ještě neskoušel. Takže jestli to bude moc potichu, moc nahlas, moc to bude řvát nebo něco, tak omluvte tady ten pár, já to potom upravím, že to hodím na YouTube. Ty vole, teď jsem mám zmačkl ještě, co mám spadl. Ne. Tak, lidi, samozřejmě se mi to nepovedlo, takže to budu muset udělat znova. Protože jsem to nechtěl ukazovat vám, jak jsem to prostě, zase jsem spadl na takém debilním místě prostě. To je prostě úplně nejtěžší tady toto ze všeho, co mi, to mi nikdy nešlo, prostě tady toto. Já vám to nechci ukazovat, jak tam failuju, tak prostě... Víte co. Už stačilo, jestli viděli, že jsem spadl jednou. Takže tak. Já teďka budu radši ticho, protože... Já se chci soustředit radši na hru. A pak zase, až to dodělám, tak budu samozřejmě mluvit u toho normálně tak, jak jste zvykli, ale... Teďka radši fakt, shut the fuck up. Nejtěžší je prostě tady ta freska, no, za mnou, nebo nevím, jestli se tomu říká freska. No prostě ten obraz, nebo to je obraz, ta stěna prostě za nama. To mi nikdy nešlo. Ještě když u toho mám kecat. Hej, ticho už, ticho, musím se soustředit, teď to přijde. Super, super, ty vole, halus. Tak teďka hlavně, aby jsme to stihli včas tam dojít. Než se nám to zasune. Bez dvou smyslu, prasata. Jo. Wow, ty krávo. Pohodička.
Žádný stres. Tak. Tak, hotové. A checkpoint nic? Co kdybych cipl teď? Každopádně myslím, že už se to nezasune. Checkpoint, super. Tak, teďka už by se to nemělo zasouvat. Takže... teďka se můžeme klidu vydat zpátky. Nebo dnes... Přestaň, hej. Přestaň mi toto dělat. Můžeme se vydat teda dál. Máme už kolik těch blbostí. Ale máme to už vyřešené. Počkej, toto nechci, já chci... Jak se tam dal... Jak se tam lezlo? Máme do GCGHZ... Ne. No to je jedno, ale víte co? Mě zajímalo, kolik toho mám. No to je jedno. Myslím, že máme dva ty artefakty. Tak, co tu bude teď? Já jsem... Hej, to je teďka v prdeli lidi, že prostě... Já jsem přišel na nový kom. Tak... já to prostě že budu. Tak ještě nemám pořešený ten mikrak a všechno, ne? Takže prostě já... Aha! No, tak to je prekerka. Takže já mám úplně... Já to mám ve sluchatkách, slyším hudbu, ale úplně potichoučku, protože když jenom hlasitěji, tak potom zase to rve ve videu, víte co, takže... Jaj! Ty vole, to jsem ani nevěděl, jak jsem to dal. No, každopádně tu nejtěžší pasáž... Co si myslím já teda, máme za sebou. Ještě ona tady je ještě jedna, teďka se nechci. Ona tady je ještě, ty krásu. Ona tady je ještě jedna, taková prostě, s takovýma gelotina, ne jak se tomu říká, prostě takové pily, jak kdyby, ne. To je tež mazec, to prostě tady budou ve stěnách pily. No vidíte sami. A to mi tež nešlo, ale nebylo to tak strašné, jak tady to, co jsem teďka. Aha, to jsme úplně na vrchu. Aha, takže co? Tam, paka. Dobré. Jinak teďka, nevím co to bylo, ale normálně prostě lidi nevěřili byste tomu, ale normálně mě hejtuje nějaký typek, který prostě si chce vydobít Silent Hill a prostě nic jiného, cokoliv jiného, dislikeuje o 106, prostě většinou 4-5 dislikeů, prostě víte co, prostě idiotismus, ale jako, já už jsem psal, já si budu natačet co chci, jo, takže prostě, nechápu tady ty lidi. Jako buď mě prostě nějak odebírají, nebo prostě jsem, počkej, teďka tam, jo. Jo, a prostě třeba, mají mě nějak prostě, neradi, to je moc teple, nevím, jak bych to řekl. Prostě nechápu, proč dávat dislike, když se jim nelíbí nějaké, nebo nahraju video, které zrovna oni nechcou. Ne, počkej, blbo, ne, dobře, dobře. No, takže prostě, ještě, pokud mi... Ještě chvíličku a fakt mi dojde trpělivost a asi udělám jednu věc, že budou furt dislikey na ostatních videích, kromě Silent Hillu, protože to je prostě okaté jak cip, tak prostě Silent Hill stopnu a třeba na hodně dlouho, protože stejně ho teďka nemám nainstalovaný, takže to bude trvat dlouho. Pokud já se klidně do toho můžu, jo to jsou ty pily, ty kráso, já se klidně do toho můžu pustit už třeba přes víkend, jo teďka je sobota dneska, jo takže, teda patek. Takže... Klidně bych se do toho pustil. Jaj! Mámo! Ty kráso, tak to jsem nechtěl. Ale prostě mě úplně... To mě sere, chápete na to, takže já... Úplně mě to demoralizuje. Tak to je blbost, Úplně mě demoralizuje, abych vůbec ten Silent Hill natačil, prostě takhle mě do toho nikdo nutit nebude. Já jsem prostě nepřišel na Let's Play scénu s tím, abych prostě... Já to musím nějak vychytat. Jo, abych prostě se bál dát nějaké video, které někdo nechce, aby mi tam prostě dislikoval jak idiot. Tak prostě to ne, já jsem si přišel nahrávat Let's Play, protože jsem chtěl, protože mě to bavilo, protože musím. Jo, takže tak. No, tak každopádně už teďka konec, starý, vám promluvat do duši. Přestanu vám promluvat do duši a ty vole, a začneme zase jednat. Můžeme se tady věnovat zde. Jo, já vůbec nenabijím. Jako životy nepůjde. Dobré. Já mám plnou brokovnici, vůbec nepoužívám. Mohl bych, že? Taky někdy. Tak, a co teď? Kolik mám času? Ještě chviličku hodím.
Jak jsem si to počítal, tak předtím bylo 5 minut. To jsem nahrával, potom teďka hodím 10. No, takže to tak nějak vyjde zas. 16, 17 minut. Já jsem myslel, že tam jsou nějaké oči, ty vole, že už tam na mě čučí. Tam je paka, dobré. Jo, teďka už to bude s těma pilama, vole. No, ty vole. A teď baborač, vole. Teď hlavně mám ještě minutu do konce, nebo nějaké dvě minutky do konce, abych tady nefailoval a nechodil zbytečně, tak fakt by bylo dobré, kdybych udělal nějaký postup ve hře za tu dobu. Kam to mám otáhnout? Asi tu, že? Ne, to byl boost. Jo, tam asi. Asi jo. Jak samozřejmě bych chtěl poděkovat za hodně odběratelů, už fakt jakože to teďka roste celkem rychle. I když to bývalo lepší, ale jako nestěžuju si, protože furt ty vole mám těch odběrů dost, odběratelů. Já jsem měl takové epické číslo 1, 2, 3, 4. Co jsem tam měl? Teďka hodně jsem měl. Nevím, co tam bylo ještě. Já jsem zrovna otevřel kanál svůj a zrovna tam bylo 1, 2, 3, 4. Počkej. No nic. Tak já asi teďka, až najdu checkpoint, tak stopnu hru. No, tak toto jsem nikdy nesnašel, ty kraso. Vyjede, musím si to načasovat. Mám docela dost času. Já jsem chuj, ty kraso, já jsem úplně... Hlavně jsem skočil, že? Tak ještě jednuc. A to budu muset asi rozhoupat, že? Jaj! Dobře jsem to dal, dobře. A teď by to chtěl checkpoint. Někdy. Musím vylezt někam. Je to úplně maras toto, fuj, ty pily. Tam nevyskočím nahoru, že? Takže budu muset tam skočit někde. Ale o co se mám chytit? Aha, to můžu se spustit už. Nebo ne? Počkej, jde to sem? Můžu se už spustit, ne? Nebo ne? Hej. Jsem zmatený teď. Vyskočím tam. Aha, tu je ten. Omlouvám se. Si ho nevšiml. Vole, to jsem neměl. Jaj. No nic, tak toto ukončíme. Omlouvám se za takový debilní konec. A mám fakt dost dneska lidí. Já jsem teďka přišel ze školy a ještě jsem řekl si, že nahraju těch 10 minut, abyste měli dneska video, ale fakt ty vole. Omlouvám se, bylo to takové debilní. No nevadí, příštím. Příštím partu se to pořeší. Takže díky za všechno a mějte se, čau.